Je tam všechny ty parky. No a nech to vyhořet, nech to vyhořet. Ale Honzo, ten kuler si tam nechal a tam jsou ty parky. Jo. Že tak to Ty se brambory se spá. spálí, to jste měli sundat. Ty kukuřice. To škrábí. Ježiš. Ne, vůbec ne, on je hrozně hodný. Kuličky naše. Prosím tě, ten váš raťafák, ten je horší. No jo, to je... Ale tam se... Inženýrka, to je něco. Rambo, inženýrka. A když mi dlaždičky, no tak vy uvidíte. Ukaž ty kuličky, má kuličky, má kuličky. Pije Renato frťana. Ty vole. No ale byla tam kapička, určitě. A bude spát. To je můj syn, právě. On je po tátovi. To je východňar pomůže. To je východňar. Já ti dám čaj. Špínko, doď. Ale on pije teďka pivo. Jsme mu dali pivo, ne, jak byl doma, normálně se najedl do flašky, tak si dal flašku. Jsem mu dal takhle, vypil jedno, že chce ještě, říkám ne, tak dal z flašky pil, ani ne po hodinu už spal, už klapal. Co to je, kočka? To je pes! Pejsek. Mám taky takovou škatulku piva.